Desátý Václav Klaus je z nich nejčeštější. Nebyl nikdy v exilu, za katrem ani v disentu, za to vždy fešák, sportovec a opatrný. K vládnutí ho nepřivedlo dějné poslání ani zločinná povaha, nýbrž náhoda. Nekrvavě zbavil Čechy otravných menšin, zabránil pokusům oteplit planetu a znemožnil Bruselské unii zadusit naši odvěkou suverenitu. Nástupu grandiozními, za který vděčíme Václavu Havlovi. Ten úvodní signál, který vyslala jeho prostřednictvím, jeho zásluhou Česká republika do světa, byl opravdu přijat neskutečně pozitivně. Pozitivně tak pochopitelně jsou přijímány i takové ty civilizační úspěchy České republiky, protože opravdu se pohnula za těch 25 let hodně dopředu. Velmi negativně zapůsobila na svět tedy v uvozovkách vláda Václava Klause, který se snažil zpochybnit to nejdůležitější, co Evropa dostala za poslední 100 let, to je možnost sjednocení. Tak to první, tak to je moje, to je můj osobní zážitek. My jsme pochopitelně byli těžce poznamenáni situací první republiky, teda ekonomickou situací první republiky, tím, že jsme ztratili samostatnost, 7 let okupace. Takže samozřejmě ta euforie z toho nového života přebyla v nás schopnost analyzovat, co skutečně žijeme. Takže se nám přihodil ten drobný historický omyl, který jsem dneska mluvil, že jsme vlastně místo svobody našli Stalina. Pokud jde o generace mladší a nejmladší, tak ty můžu reflektovat jenom už ze spolupráce. Já se snažím, a strašně dobře mi to zatím vychází, spolupracovat vlastně s každou se z generací českých v oblasti, ve které můžu, to znamená hlavně divadlo. Protože tam je možnost opravdu s těmi lidmi přímo pracovat. A to jde dobře. Tam je ovšem zase nutno říct, že když se setkávám s lidmi, kteří dělají to tež, co já, nebo mají rádi to tež, co já, tak si samozřejmě rozumím. No a generaci dětí, mých dětí, sleduju pochopitelně taky nablízko a zdá se mi, že mají šanci na to být už skutečnými Evropany. Takže jeví se mi, že jako každá generace pochopitelně budou mít x% elity, x% povlu, jak se tomu říká, a potom takovou tu hlavní solidní většinu, že, která vždycky každý generace zbývá. A zatím je to nepopsaný list, tak uvidíme, jak se popíšete. Ne, já jsem poselství směřoval před 60 lety své generaci a nebylo to právě nejšťastnější poselství, od té doby žádné nevysílám. A myslím si, že poselství, chcete to tak nazvat, můžou být věci, které píšu, protože ty jsou už vlastně výsledkem toho, co jsem prožil. Vy mě kladete otázku, na níž jsem hledal a našel pochopitelné odpovědi za svůj život a teď je to váš problém. Vy se musíte teď sami ujistit, jestli vám ten systém, který tady momentálně je, to je demokracie, která sice není, už nikdy nemůže být ideální, ale je nicméně, jak říká znova Churchill, nejlepší ze všech špatných systémů, jestli vám vyhovuje a jestli chcete zaměnit za to, co nám dneska předvádí Rusko, nehledě na to, co nám dneska předvádí Islámský stát. A pokud se domníváte, že ta demokracie je to, v čem jste chtěli žít, tak si taky musíte rychle rozhodnout, jestli budete bránit eventuálně, nebo jestli necháte barbaru. To je podle míry jejich inteligence, protože pokud jsou hloupí, tak nevědí vůbec nic, pokud jsou povrchní, tak říkají, že jsme Švejci, a pokud jsou to inteligentní lidi, no tak jako v každé společnosti rozlišují, co není dobrého, co není špatného. Myslím si, že česká společnost má opravdu na to, aby hrála v těch prvních houslích evropských, protože má obrovskou historickou zkušenost, má několik už generací
inteligentních lidí, umělců, řemeslníků, vědců, takže mám dojem, že jsme na nejlepší cestě v té Evropě získat si svoje místo. No, když dvě generace žijí s heslem, kdo nekrade, okrádá rodinu, tak to trvá další dvě generace, než si to lidi obvyknou.